osobně jako stárnutí nebo i smrti, toho se prakticky nebojím, protože jako přijde smrt a tak tím to hasne, že není se čeho bát, je tam jasno. Existují organismy, které jsou nesmrtelné, mají k tomu různé strategie a hlavně existují organismy, které v rámci jednoho geneticky velmi příbuzného druhu mohou mít násobně další vlastně život. I v tom kódu, který my máme, existuje něco, co umožní jednoduše překročit všechny tyhle ty bariéry, které my vlastně běžně vidíme. A je to zároveň ohromná ekonomická příležitost, jak teda pro, řekněme, ty, kteří přijdou s tím řešením, ale tak zase i pro lidi, kteří zůstanou déle v produktivním věku. Čili ekonomicky vyjádřeno to téma je možná to největší téma vlastně na světě. Děkuji vám, že sledujete podcasty Prague Business Club Leaders. Už 20 let jsem obklopen skvělými osobnostmi, opravdovými lídry ve svých oborech a chci vám jejich myšlenky zprostředkovat a nabídnout. Budu vám vděčný za podporu, komentáře a odběr. Pojďme si to společně užít. Přátelé, vítejte u dalšího podcastu Prague Business Club Leaders. Dnešním tématem bude longevity, dlouhověkost a je mojí velkou radostí, že se mi podařilo sehnat do tohoto podcastu člověka, který se zhruba posledních 10 let tímto tématem profesionálně zaobírá. Je to Petr Šrámek, je tady se mnou. Petře, já tě tady vítám, moc rád tě vidím a jsem rád, že jsi udělal čas. Luboši, děkuji za pozvání. Takže jak to je s tím stárnutím? Nebo ještě se zeptám jinak, proč tě to téma stárnutí takhle přitáhlo, že se tomu profesionálně věnuješ už skoro 10 let? To znamená, máš ze stárnutí, z toho, že budeš jednou starý, strach, chceš to oddálit, nebo jaká je tvoje motivace? No, ta motivace není takhle přímočará. Jo? Já osobně jako stárnutí nebo i smrti, toho se prakticky nebojím, protože jako přijde smrt a tak tím to hasne, že není se čeho bát, je tam jasno. A opravdu, jako, to by bylo na samostatný podcast, jako, jestli se máme bát smrti nebo nemáme. A ty se nebojíš? Já se nebojím, jo? Jak říkám, jako když smrt přijde, tak prostě člověk se bojí nejistot. Jo? Člověk se bojí nejistot a specificky já se tomu věnuju z toho důvodu, že vidím ohromný prostor, co ještě udělat, co ještě dělat v budoucnu. Jo, vidím prostě ten rozvoj, že, ať už teda jakoby lidstva jako celku nebo jedinců. A to vyžaduje čas, prostor. Jo, dneska bohužel řada lidí vlastně je v takovém tom životním cyklu, kdy dospěje do 50, 60 a vlastně jako začíná ukončovat ten svůj... Mentálně to začnou balit a tím život, tím se to promítne do toho fyzického. No, tím vlastně omezují ten prostor těch příležitostí. Jo? A já si myslím, že to je škoda. Jo? Ty si ho jako prodlužuješ a chceš být aktivní a dobrý kondici jako co nejdéle. To je ta motivace. Tak to je ta osobní rovina, ale já si myslím, že stojí za to, aby tu příležitost dostalo celé lidstvo. Samozřejmě je tady ještě další rovina a to je to, že víme, že populace stárne, to znamená, že je víc a více starých lidí a to přináší ohromné těžkosti a nakonec už se i začíná otevřeně mluvit o tom, že lidstvu vlastně hrozí vyhnutí, protože se rodí čím dál tím méně dětí. To znamená, jak jinak, kromě teda zvýšení porodnosti, což se úplně nedaří, se proti tomu dá bojovat, než že si vytvoříme víc času. Ale zůstaňme víc u tebe. Takže tohle téma a druhá motivace tvoje je asi i biznisová, ne? Protože si možná vycítil, že to může být dobrý biznis. Založil si fond, který se jmenuje Longevity Tech Fond. Ano. Investuje do různých firem a dalších aktivit, které souvisí s longevity. Je to rozprostřeno i v Americe někde a asi se k tomu pak ještě vyjádří, dostaneme se k tomu, ale jenom ta základní otázka, jako je to pro tebe i biznis, jako chceš na tom vydělat, jo, na oddalování stáří?
Tak já věřím, že pokud se o něco snažíme, tě trápí hned ze začátku, tak tam ten biznis musí být. Jo, protože aktivita, která sama o sobě není vlastně ekonomicky produktivní, ať už je to, co je to, jo, dejme tomu je závislá na dotacích, jo, nebo na nějakých daňových příjmech, tak je vlastně jako umělá, jo, nemá ten drive. Jo, čili já vlastně kombinuju několik záměrů, jo, tady ten záměr, jo, toho prodloužení aktivního života, dohromady se s tím, že je to zároveň ohromná ekonomická příležitost, jak teda pro, řekněme, ty, kteří přijdou s tím řešením, ale tak zase i pro lidi, kteří zůstanou déle v produktivním věku. Čili ekonomicky vyjádřeno to téma je možná to největší téma vlastně na světě. To je asi nejhlubší téma, jako jak se udržet vlastně na životě. Je to vlastně boj o život, nebo jak to říct? Jako asi fakt většina populace má největší strach z té smrti a dělají všechno pro to, aby předcházeli té smrti, aby nějak se zabezpečili na stáří, aby zabezpečili, já nevím co všechno, chtějí mít ty jistoty. Ale ta smrt je stejná jednou dožene, že jo? A ty jsme se do toho nějak zamotali. Ta smrt, ono to má, zase je potřeba rozlišovat. Jo? Řada lidí si řekne smrt, tak si představí, že někdy umřou. Jo? Ale samozřejmě ona může nastat smrt dříve z důvodu buď třeba nějaké nehody, anebo nějakého závažného onemocnění. Což jsou samozřejmě přesně ty situace, kterým se chceme vyhnout. Jo? Logicky a samozřejmě na nehodu nám nějaká biomedicína, podobné věci kolem longevity nepomohou. To je prostě něco, co může nastat i náhodou. Ale třeba ta odolnost proti nemocím nebo prevence nemocím typu rakovina a podobně, smrtelným nemocem, to je zásadní věc. Jo? To je něco, co většinu lidí zajímá. Jo? Já si nemyslím, že by tak úplně někdo řešil, řekněme, tu přirozenou smrt, jo, to je považována obecně za přirozenou, ale taková ta předčasná smrt, anebo horší varianta, že sice neumřu, ale jsem takzvaně tak jakoby omezen, jo, třeba prostě mi odejde mozek, jo, nebo prostě demence a podobně, nebo nemohu se pohybovat a tak dále. A to jsou situace, kterých se podle mě lidé bojí nejvíce. Pojďme k tomu, co to vlastně stárnutí je. David Sinclair, který se genetikou zaobírá, je to takovým otcem vlastně i genetiky a tohle tématu longevity, tak říká, že stárnutí je vlastně nemoc a že se tomu dá předcházet. Souhlasíš s tím? Nebo proč stárneme? Tak ta definice nemoci je samozřejmě relativní. Jo? Za nemoc typicky označujeme něco patologického, to znamená něco, co jako má negativní dopad na nás. Stárnutí evidentně má negativní dopad, že jo, na naše fungování, že jo, zhoršují se naše fyzické i mentální schopnosti. Takže z tohohle úhlu pohledu bychom mohli říct, že stárnutí je nemoc. Zase na druhou stranu, pakliže stárnutí považujeme za naprostou přirozenost, tak bychom mohli říct, že takhle nevypadá definice nemoci. Ale já si myslím, že to není zase až úplně jakoby podstatné. Jo? Tvoje otázka byla, co je to vlastně stárnutí. A co se tam děje v tom těle? Jo? Jako ty buňky se nějak reprodukují, ale vždycky s nějakou chybou, až ta chyba je tak fatální, že prostě ten organismus odchází. Tak, těch teorií, co to je stárnutí, je celá řada a existují celé vědecké konference. Zrovna teď jsem byl v Singapuru na konferenci, která má název Gerophysics, to znamená vlastně propojení fyzikálních věd s vědou o stárnutí, jo, což je vlastně jde s tím směrem uvažování, že opravdu se jedná o poměrně fundamentální procesy a zároveň jsou, třeba David Sinclair má takzvanou informační teorii stárnutí, jo, že on to přirovnává k tomu, že prostě máme v sobě určité informace, že na úrovni genů a epigenetiky, které se vlastně poškozují a celé to tělo, celý ten systém funguje čím dál tím hůře a hůře. Jo. Musím říct rovnou, že dneska neexistuje shoda
na tom, co přesně je stárnutí. Existuje jakási kategorizace, řekněme, těch hlavních faktorů stárnutí. Já schválně neříkám příčin, protože některé opravdu jsou to faktory, které mají jiné příčiny, ale těch faktorů je zhruba 12. Takže ta problematika je opravdu komplikovaná. Chceš to nějak ještě doupřesnit, jak ten proces toho stárnutí probíhá, co se v tom těle vlastně opravdu děje? Protože ty to máš nastudovaný a znáš to, ne, tu problematiku. A vlastně to longevity je o tom, co nejvíc pochopit ten problém a různými preparáty a přírodními či chemickými látkami zajistit v těle takový procesy, aby se ty buňky reprodukovaly co možná nejpřesvědčivěji nebo nejčistěji, nebo já možná vysvětlím vlastně, z čeho čerpám, z čeho vlastně tomu tématu můžu něco říct. A tím hlavním zdrojem je vlastně možnost v rámci činnosti toho našeho fondu, tak tím, že investujeme do, řekněme, biotechnologických firm, které se tímto zabývají, ať už teda tím výzkumem nebo tím nalézáním možných řešení, tak vlastně do mý práce patří neustále naslouchat těm vědeckým týmům, naslouchat jejich vlastně uvažování a jejich zdůvodňování a sledovat jejich experimenty, jejich vývoj. A to je neskutečná možnost získat přehled, protože i ten konkrétní vědec má, řekněme, zaměření na to své pole, jo, a zase jako neví řadu věcí. Já samozřejmě své znalosti nemohu porovnávat s tím jedním konkrétním vědcem, ale zase ta šíře znalosti informací, kterým jsem vystaven, je poměrně neobvyklá. Jo? A to dává docela zajímavé vlastně takové jakoby vhledy, jo, do té problematiky. A abych byl konkrétní, tak vybral třeba několik těch faktorů, které jsou takové srozumitelné. Tak jedním z nich je vlastně třeba poškozování naší genetické informace. Jo, to je něco, co málo kdo si vlastně zase uvědomuje, jo, že naše buňky, které mohou žít, že krátce či dlouze, že neurony třeba žijí dlouze, tak každá buňka má svůj vlastní genetický kód, že, který je svinut že, v určitých, jakoby, tam jsou nějaké vrstvy, že, je tam chromozom, že tam jsou namotaná ta dvoušroubovice na nějakých dalších jakoby, útvarech, které jejich hlavní funkcí je právě, aby to dobře fungovalo a aby se buňka mohla množit. No a když se buňka množí, dělí, tak dochází jakoby k rozbalení toho DNA nebo i při výrobě proteinů a tam dochází normálně k poškozování. Má se to láme, jo, nebo přijdou nějaké látky, včetně záření, že jo, z vnějšího prostředí, které to DNA poškodí. A vlastně to DNA je jakási knihovna, podle které naše buňky fungují. No a když se ty knihy různě proškrtávají, mažou, nebo někdo zpřehází stránky, no tak vznikají chyby. Jo, a teď si asi každý dokáže představit, že ty chyby se kumulují. Protože když vznikne nějaká permanentní změna a teď ta buňka se rozmnoží, tak ta nová buňka už kopíruje tu změnu. To jsou takzvané mutace. Jo, a ty mutace se mohou množit. A oni se množí. Jo, dokonce dalo by se říci, že když si někdo udělá genetickou analýzu, třeba v mládí, a vyjde mu nějaká informace, že třeba jeho DNA říká, že má určitý procento možnosti vzniku nějakého onemocnění, jo, a třeba to procento je malý, takže může být spokojen, tak on se vlastně dívá na průměr určitého množství buněk, které se změřily, ale každá ta buňka to může mít o něco jinak. A závisí na tom, jak která buňka se rozmnoží, to jsou takzvané somatické mutace, ilustrativně zabíhám do jednoho z těch faktorů, a může se stát, že ve 40 letech ta pravděpodobnost výrazně zroste, protože se mu prostě znásobila ta větev těch buněk, které mají tu nebezpečnou mutaci. Takže i když máme jedno DNA, tak se nám paradoxně vlastně v průběhu života v těle mění. No a jsou věci a týmy a firmy, které se zabývají tím, jak to vlastně řešit, a
zajímavé je, že většina těch řešení vlastně vychází z toho, že odhaluje principy přírodní, jak to řeší vlastně tělo buňky. Buňka umí opravovat své DNA, že těch poškození vzniká hodně a buňka je schopná většinu z toho opravit, jo? Čili ona na to má nějaké nanostroje, jakési proteiny. Takže ty vědecké týmy hledají řešení, jak třeba zvýšit naši schopnost opravovat DNA, i když jsme starší. Jo? Příkladem jsou třeba takzvaně ty dlouhožijící lidé, jo, přes 100 let. Tam se zkoumalo, proč teda dlouho žijí. Dokonce se zjistilo, že oni nemusí často žít jakoby ten zdravý životní styl, jo, z těch mohou třeba i kouřit nebo pít alkohol, ale to není návod pro ostatní, protože opravdu to je 1 až 2% lidí, kteří mají určité mutace, které například umožňují daleko efektivnější opravu DNA. Jo, takže když vzniká to poškození, tak to DNA se opravuje a oni jsou vlastně v pohodě. No. A ty vědecké týmy zkoumají, jak třeba tuhle mutaci nebo tu pozitivní mutaci poskytnout zdravým nebo ostatním lidem. Jo, takže využití vlastně něčeho, co příroda už vlastně dávno zná. Líbí se ti naše podcasty? Tvoříme je přímo v Prague Business Clubu, což je komunita majitelů a manažerů firem, propojená přátelstvím a zájmem o dění v celé naší společnosti. Klub pro ně organizuje už více než 20 let na 150 setkání ročně s lídry České republiky. Chceš být součástí? Ozvi se nám. Myslíš, že se vědcům podaří jednoho krásného dne rozlousknout ten problém, jako proč stárneme, proč ta reprodukce těch buněk vlastně chytá ty chyby a nabaluje na sebe a že se podaří výrazně prodloužit lidský život. Možná i tak, že bude ten život nesmrtelný, nevím. A dovedeš si představit ty důsledky pak pro society, pro tu komunitu tady, pro planetu a tak dále, pokud lidé buď úplně přestanou umírat, anebo začnou umírat třeba až ve 120, 130, se někdy říká, že jsme jako tak nějak postavený biologicky jako na ten věk, akorát si ho krátíme, nevím, životosprávou nebo nevím čím. Tak co by to znamenalo? Tak ta otázka je, jestli se to podaří. A ještě tu otázku možná rozšířím. Ty jsi se poslední roky hodně profesionálně věnoval i umělé inteligenci. Stále to sleduješ a je to tvoje jakoby souběžná aktivita. Myslíš si, že AGI nebo tyhle ty vyšší formy umělé inteligence, které pomalu přicházejí, že rozlousknou tady ten problém jako toho stárnutí a že dají lidstvu návod na dlouhověkost či nesmrtelnost? Tak, to by to pořád táhne k té otázce smrti, jo? To je určitě zajímavý. Otázka, jestli se podaří vyřešit, vlastně respektive odhalit problém stárnutí. Já uvedu vlastně důvod, proč si myslím, že ano, a nejenom já. Myslíš, že ano? Ano, a to je to, že vlastně příroda to umí. Příroda umí přirozeně. Je v přírodě něco nesmrtelného? Ano, existují organismy, které jsou nesmrtelné, mají k tomu různé strategie a hlavně existují organismy, které v rámci jednoho geneticky velmi příbuzného druhu mohou mít násobně další vlastně život. Jo, čili je vidět, že i v tom kódu, který my máme, existuje něco, co umožní jednoduše překročit všechny tyhle ty bariéry, které my vlastně běžně vidíme. Jo? Vlastně, když se vrátím k tomu příkladu toho opravy DNA, tak ono je to vlastně jako i se vším. Jo? Když nalezneme způsob, jak tělo bude schopno konstantně regenerovat, tak vlastně je to ono. Jo? Příklad, živočišný druh je vlastně, ten není teda, nebo takhle, je to poměrně čerstvý objev. Co to je za organismus? Je to druh krysy, jo? Čili druh vlastně krysy. Je to savec. Takzvaná nesmrtelný savec. Nahá krysa. Nahý samec. Že ona žije pod zemí, v jakoby komunitách. Jo? A
co je na tom zajímavé, ono už se dávno vědělo, že oni žijí podstatně déle než normální krysy, jo, normální krysy žijou třeba, nevím, prostě 4-5 let a tyhle třeba žijou 30 až 40 let, jo, což byl samo o sobě důvod, co se děje, jo, něco jinak, jo, teď se zkoumalo, co se děje, samozřejmě mají lepší opravný mechanismy, mají výkonnější mitochondrie a prostě další faktory, ale ten výzkum vlastně pokračuje posledních 10 let a zaměřuje se na sledování takzvané mortality. Mortality je právě úmrtnost, která typicky u většiny organismů, respektive živočichů a lidí, samozřejmě roste s věkem. Jo? Čím jsme starší, tím jakoby větší procento nás umírá, až jakoby umřeme všichni. No a u těchto krys to sledovali a poslední výzkum, který vlastně byl odhalen minulý rok, zkonstatoval, že je něco divně. Protože oni statisticky v těch koloniích zjistili, že ty krysy s přibývajícím věkem neumírají víc. Jo? Je potřeba vysvětlit, to je právě ten problém té smrti, že ty krysy stejně umírají. Jo? Ale oni umírají z různých důvodů, typu, že prostě se zakousnou nebo na ně něco spadne, jo? Takže oni jako nejsou nesmrtelní. Jo? Čili ta nesmrtelnost v tom ohledu je vždycky jako má tyhle ty dva úhly pohledu. Jo? Ale z pohledu toho umírání z hlediska stárnutí, jo, a oni mají očipovaný, jo, perfektně jako vidí, jak je stará, tak oni vlastně nezvyšují tu úmrtnost. Takže nemůžeme říct, že bychom mohli 100%, že jsou nesmrtelní, jo, ale zdá se, že takzvaně biologicky nestárnou. Ale hned se opravím, protože oni samozřejmě stárnou, ale mají tak kvalitní mechanismy té regenerace, že se vlastně stačí vlastně regenerovat úměrně tomu stárnutí a tomu poškozování. Jo. A teď uvedu další příklad, zase z říše třeba hmyzu, jo, kde typicky ty kolonie třeba termitů nebo i vlastně včel, tak ty královny, tak ty žijí násobně, jo, třeba dělnice nebo dělník žije, já nevím, týdny nebo měsíce, jo, a ty královny mohou žít 20, 30, 40 let. Jo, u termitů nevím, jestli 30 let, myslím, že se naměřilo. Ale přitom je to ten samý organismus úplně stejným DNA. To je v podstatě jedinec, který byl nějakým způsobem jako selektován a u něj se zaply nějaké mechanismy a on najednou žije významně déle. Samozřejmě on plní nějakou svoji roli, že jo, protože že jo, reprodukuje. Navíc ten organismus je to jak ohromná továrna. V podstatě produkuje tisíce nebo já nevím, i víc vajíček denně. Jo. Čili je tam vidět ohromné zatížení. Jo. Takže to jsou vlastně příklady vlastně řekněme z přírody. Mohl bych uvádět další, že jo. Ty nesmrtelný, jako vysloveně nesmrtelný jsou druhy, který většinou prochází nějakou metamorfózou, jo, kde vlastně, nebo respektive třeba se z dospělosti zpátky přemění do larválního stavu, jo, že oni jsou jakoby biologicky nesmrtelný, ale samozřejmě to není aplikovatelný na nás, že to by nám moc nepomohlo. takže to je trošku jiná strategie, jak ta příroda dosahuje nesmrtelnosti. Tyhle důvody všechny vedou vlastně k té domněnce, že opravdu i pro člověka to je možný. Není to fyzikálně ani biologicky nemožné. Jo? To je důležitý fakt. Jo? A jakmile něco není nemožné, tak je jenom otázka času a teď, jestli nám teda AGI s tím pomůže, nebo samozřejmě další experimenty, tak kdy vlastně na to přijdeme. A teď si se ptal ještě na ty možné jakoby dopady. Jo? Já si myslím, že ten vývoj lidstva tak dramaticky zrychluje, speciálně teďka díky AI, že uvažování o čemkoliv ve výhledu třeba 20-30 let je takřka nemožné. Jo, že ty možnosti, které budou technologicky, jo, třeba i z pohledu třeba expanze na jiné planety, nebo já nevím, prostě jakkoliv, tak budou takové, že nějaký faktor přelidnění nebo něco podobného vůbec nebude hrát roli. Jo. Na druhou stranu, a dokonce naopak, my potřebujeme ten věk prodloužit, ne ten nemohoucí, ale ten aktivní, protože, jak jsem říkal, jinak vlastně jako lidstvo vyhyneme.
Jo? Nebude vlastně kdo nás živit, kdo produkt, možná roboti, že jo? No, to je taky varianta, ale koho by to pak bavilo, že jo? Lidé potřebují aktivní, potřebují plnit nějakou funkci. Jo? Čili my ten aktivní věk potřebujeme prodloužit. Mimochodem, jedna z možností toho problému nízké porodnosti je i prodloužení vlastně toho vlastně věku, kdy člověk může mít děti. Dneska vlastně to je problém, samozřejmě ve starším věku, že jo, třeba i díky těm mutacím nebo prostě vůbec jakoby té schopnosti. A ukazuje se, že řada těch longevity přístupů má tu schopnost, to období produktivity vlastně prodloužit. Takže já spíš než si představovat, že budeme nesmrtelní, tak si představuju, že budeme schopni zakládat rodiny třeba ve věku 100 let. Jo, a budeme vypadat jako dnešní padesátník. I s tou reprodukční schopností v těch? Ano. Aha. Tak to je zajímavé. A to je ta šance pro lidstvo, jo, protože, jak jsem říkal, jo, vymíráme. Teď je mimochodem, minulý rok byl poměrně přelomový, že poprvé v historii lidstva poklesl počet dětí celosvětově ve věku, myslím, do 16 let. Jo, celou historii lidstva to stoupalo, kromě možná nějakých jako katastrof. A minulý rok opravdu se ta křivka začala lámat. Čili ta trajektorie je strašná. Podle těch vědeckých predikcí, koukal jsem na to zrovna včera shodou okolností, tak jediný region, který se bude reprodukovat a kde populace poroste, je Afrika, která se během tak asi 20 let, ta populace se tam zdvojnásobí z nějakých necelých 2 miliard na 4 miliardy. Celkově lidstvo si vlastně udrží i za těch 20-30 let svý počty, ale v Evropě, v Asii, v Americe to bude klesat, ale bude to vyrovnávat právě ten africký region. Takže... No ale ta demografie je vlastně poměrně jasná statistika, protože to, co bude za 20 let, je vlastně určeno tím, kdo se narodí teďka. A je vidět, že ta reproduktivita, respektive počet dětí, že jo, na ženu, klesá i tam. A zajímavé je, že vlastně i v těch rozvojových zemích ta křivka klesá rychleji, než klesala třeba u nás. To znamená, ta západní Evropa, že jo, Česká republika, my máme mimochodem meziroční poklesy už několik let, dramatické, jo, tady je to taky velice špatný. Čína se řítí do ohromného problému, ale k tomu to spělo nějakou dobu. Ale i v té Africe z různých důvodů, může to být jakoby růst jakoby, že, vzdělanosti anebo přístupu, já nevím, prostě k technologiím, tak ta křivka porodnosti klesá podstatně rychleji. To znamená, sice absolutní počet lidí ještě poroste, ale už tam je vidět ten zlom, který přijde mnohem dříve, než lidstvo dosáhne nějakých 10 miliard. Je to na druhou stranu dobrá zpráva pro planetu, ne? Že se ten podivný živočišný druh, kterým se říká Homo sapiens, jako nebude dále více rozmnožovat a planeta zůstane planetou, jak já si myslím, že to bývala. Spíš úměrný tomu, co ti lidé dělají, než tomu, kolik jich je. Já si myslím, že jako větší škodu dokáže napáchat i menší počet lidí. Jasně. Takže to zodpovědné chování potom... Ještě k tobě, ještě než jsme začali, tak si říkal, že vlastně neznáš vlastně ani ten pojem, ani ten pocit, co to je nemoc. Jsi mi říkal, že asi 20 let si nebyl nemocný, protože my běžní smrtelníci tak jako tu chřipičku jednou za 2 roky třeba jako ten týden máme, jo. A mě to teda překvapilo, takže co zatím je starost o to tvoje tělo, je zatím určitě spousta různých preparátů a pilulek a všeho možného. Kolik toho nazobáš třeba denně, jako jak vypadá tvůj den, co ráno, co potom, co večer, co všechno si jako do sebe, do toho těla v zájmu toho zdraví dáš? Já bych možná vysvětlil, že hlavní příčinou toho, že ta nemocnost nemusí být taková, jakou kolem sebe běžně vidíme, nebo často lidi pociťují, je to, že vlastně naše těla nefungují, řekněme, v nějakém tom optimálním režimu. Jo? Optimální režim je samozřejmě takový, kdy to tělo má dostatek látek, které potřebuje, a na druhé straně není vystaveno nějakým třeba extra škodlivým
faktorům, že jo, které to tělo poškozují. Že to jsou tyhle ty dva faktory, jo, co dělat, co nedělat. A jeden z těch faktorů stárnutí je imunitní systém, že jo, který je velice složitý, že jo, a jeho vlastně balanc je citlivá na celou řadu věcí. A myslím si, že opravdu ta nemocnost, kterou vidíme, to, že prostě člověk má několikrát do roka chřipku, rýmu nebo prostě takzvaně jako mu není dobře, že to vlastně není to normální. Že to není normální. Jo, tady se to akceptovalo jako, že jo, to prostě to mají všichni, jo, a dneska je vlna a řádí to a tak dále. To není normální. Čekaj, covid si taky neměl? Covid jsem měl, ale vlastně jsem ho nepocítil. COVID, já jsem věděl, že mám covid jenom proto, že jsem kvůli někam musel ukázat test a náhodou tam vyšlo, že pak si necítil žádný příznak. Já jsem prsnínek Oura detekoval, že jsem měl zvýšený tep v noci, jo, a trošku jako horší spánek, jo, ale jinak já jsem vlastně o ničem nevěděl. Jo, čili to je ono. Jo? Čili za optimálního fungování organismu ten imunitní systém si s naprostou většinou běžných infekcí nebo chorob poradí, aniž by to vlastně člověka nějak významně omezilo. Samozřejmě je potřeba, aby člověk byl vnímavý, aby věděl, že když jako takzvaně jako i já cítím, jo, když něco na mě trošku útočí, jo, tak třeba malinko zvolním, jo, nebo já nevím, prostě. Ten imunitní systém musí být vycvičen na ty viry, které jsou běžně kolem nás. A on se umí, ten to prostě zvládá. Ten virus covidový byl zřejmě uměle vytvořen, tak jako... Ale jak je vidět, taky i s covidovým virem ten správně fungující imunitní systém se dokáže vypořádat. Jo? Ale teďka k té otázce vlastně, co pro to udělat. Jo? A já bych to nedefinoval jako, že to je něco navíc. Jo? Samozřejmě já vzhledem tomu, že jsem jakoby v té branži a ještě vlastně v rámci té naší Health & Longevity kliniky, tak testujeme nové přístupy a snažíme se jakoby jít ještě za rámec toho normálu. Jo? Ty seš u toho, vlastně seš i uvozová pokusný králík pro ty různé jako nové přístupy a metody. A to je extrémně zajímavé, jestli bys to taky mohl všechno. Sledujeme nejenom ten normál, ale sledujeme i to, co můžeme udělat pro to, abychom ty takzvané biomarkery toho stárnutí zpomalili. Jo, abychom zpomalili jejich růst, jo, což se mimochodem daří, ale možná se vrátím nejdřív k tomu základu, k tomu optimu. Jo, čili každý z nás zaprvé je individuální, to znamená, nedá se říct, že jestli já mám nějakou potřebu, že ty máš úplně tu samou, jo, protože jsme lidi, ne, máme různý DNA. Já třeba budu potřebovat suplementovat víc vitamínu D3 než ty, kvůli genetickým predispozicím. Jo? A takových faktorů je celá řada. A vlastně se ukazuje, že když člověk pozná ty faktory, které jsou pro něj specifické a tomu tělu dá, co potřebuje, jo? Dostane se na ty správné hodnoty, tak najednou to tělo je schopno se vypořádat se všema těma běžnýma situacema a ohroženíma. To, co se má dát tomu tělu, tam to se přijde nějakým screeningem, nějakými laboratorníma rozborama, nebo jak to probíhá? No v zásadě potřeba jsou dvě věci. Jedna věc jsou genetické predispozice, které samozřejmě dneska nemluvím teďka o těch, řekněme, raditních chorobách, nebo jako mám pravděpodobnost nějaké rakoviny. Bavím se o tom, že opravdu ta věda ví, jak fungují nějaké procesy v buňkách a třeba je tam proces metabolický tvorby energie nebo třeba opravy DNA a k tomu jsou potřeba určité látky a je možné, že některý z našich třeba mých genů nefunguje tak efektivně, jo, jako jsme se bavili u té opravy DNA, jako třeba u někoho jiného, čili ty geny jsou identifikované ty látky, které těm genům, třeba příklad toho vitamínu D3, já mám tam ušitou vlastně mutaci, která není raditní, jo? D3 tě chybí, nebo? Já potřebuji víc D3 než někdo jiný. Já jsem si včera dokoupil, přesně D3. Tak, to je zajímavé. No, ale tak tímhle zjistíš, jakoby, co pravděpodobně tvoje tělo potřebuje navíc. Ale ještě ti do toho skočím. Jo. Kolik máme? 19 000 genů, nebo jsem někde četl něco takového? 19 000? 20. Něco takového. No takhle. 20 000. Ta jednotka gen je poměrně jako umělá. Teď jako vy vysledujete u 20 000 různých genů, který třeba funguje hůř nebo líp. Nebo to je dobrá otázka, že vlastně
ta věda má nějaký stupeň poznání. Právě. A samozřejmě také jsou geny, které mají odhalený význam a geny, které ještě nemají odhalený význam. Jsou geny, které takzvaně kódují nějaké proteiny, pak jsou geny, které nekódují a možná jsou nějaké regulatorní. Čili ta problematika je poměrně komplikovaná a pracuje se s tím, co známe. Jo? Ale důležitý je, že my tam máme tu zpětnou vazbu, že vlastně měříme potom hodnoty z krve. To znamená, že řekneme, ano, tento člověk potřebuje přidat třeba vitamin D3, jo, a pak ho měříme, respektive my ho měříme rovnou a obvykle zjistíme, že on opravdu je deficitní, jo, protože za prvé teda jsme v našem podnebí, že jo, a za druhý má tu genetickou predispozici. Takže se doplňuje, stanoví se nějaká dávka, která většinou u těch lidí, kteří mají ty genetické nedostatky, tak je významně vyšší než taková ta doporučená denní dávka. Jo? Protože doporučená denní dávka byla takzvaně úředně stanovena, aby jako nikomu nic neudělala, takže se musel samozřejmě vzít průměr všech lidí a z logiky věci to úplně jako pak ani nikomu nepomůže. Že? Takže násobně větší dávka. Takže multivitamin D 100% doporučené denní dávky všeho je vlastně opravdu jako na nic. Jo? To jsou vyhozený peníze. Jo? Takže člověk potřebuje selektivně ty věci, které mu chybí a teď ono to není tak zase jednoduchý, že prostě si řeknu, ano, tak potřebuju 1000 mezinátních jednotek vitamínu D3 a teď to prostě v tom jedu. Jsou vitamíny, které se kumulují v těle, jo, vitamíny, které se spotřebují, nebo látky, které se spotřebují během jednoho dne a pak je potřeba znova doplnit, čili je to různorodé, čili je potřeba to měření opakovat. Jo. Takhle by měla vypadat preventivní prohlídka, že se opravdu dívá na to, jak optimálně vlastně jsou ty hodnoty. Jak často se přeměřuješ teda? Tak já, jako kdybych to dělal jenom za 2 měsíce třeba? Nebo? Kdybych to dělal jenom kvůli tomuhle, tak si myslím, že má smysl neměřit všechno, ale jednou tak za 3 měsíce na ty věci, které se snažíme ovlivnit. Jo, třeba já jsem zvedal hodnoty vitamínu B12, to jsou zase z důvodu nějakých genetických predispozic a než se na ty hodnoty dostanu, už to jakoby vyladím, tu dávku, protože ten vitamin B12 se zase jako spotřebovává poměrně rychle, tak je potřeba si měřit častěji a pak to teoreticky může být jednou za rok. Jo? A v rámci těch pokusů a nových těch výzkumů, co teda na tobě je aplikováno? Jestli se o tom může hovořit, nebo to jsou možná i tajný různý jako způsoby léčby, nevědecké, nebo já nevím, jak se to může všechno nazývat. A je možné to takhle jako sdělit, nebo je to opravdu... Tam je, tak zaprvé já mám možnost, nebo jsem využíván i na některé experimentální testování, jo, což jsou vlastně metody, kdy se díváme na výsledky třeba takzvaně ty mutace, nebo ty somatické mutace, jo, které jsou úplně unikátní na světě. Jo. Čili to je jedna věc, ale to je měření. Jo. To znamená, zjišťujeme a my pak se díváme na to, jak ty jednotlivé metody mezi sebou vlastně se dají porovnat, že jo, do jaké míry to souvisí s nějakýma těmi intervencemi. No a pak jsou ty věci, co člověk může dělat, které se dají asi rozdělit do takových 2 hlavních kategorií. Když teda pominu životní styl, že jo, tak o tom se mluví všude, že prostě sport, jídlo a tak dále. Jo. To asi nebudeme úplně rozebírat, ale když se zaměřím na ty zásadnější intervence, tak jednak jsou tady takzvaně geroprotektivní léky, což jsou léky, které už se další dobu používají v medicíně, byly schválené pro určitý účel. No, příkladem je třeba lék Metformin pro léčbu diabetes 2, nebo je tam Rapamycin, zase u transplantací. A u těchto léků vlastně studie postupně víc a víc prokazují, že mají pozitivní efekty na mnohem víc věcí, než na to, na co jsou schváleny. Jo? Není to, řekněme, je to jakoby rostoucí evidence v té vědě. Jo? Dneska, když půjdeme za doktorem, řekněme běžným, tak patrně to třeba vědět nebude. Jo? Ale je to regulérní výzkum a existují studie, které to prokazují. Mimochodem u Metforminu je relativně nedávno vyšla studie, která zkoumala vlastně stárnutí mozku a to zkoušeli teda u opic, protože tam samozřejmě
to probíhá rychleji, že jo, než u lidí, takže je možné to za rozumnou dobu naměřit. A zjistili, že se podávání metforminu podařilo zpomalit, dokonce vlastně reverzovat stárnutí mozku poproti kontrolní skupině o ekvivalent lidských 20 let. Krásně. Jo, čili a to je čím, jakou látkou? Nebo... Metforminem. Jo, to je lék, metformin. Teď nedáváme návod, aby někdo šel a koupil, to navíc je na předpis lék. Běžně je to lék na co teda? Na diabetes. A je to lék, který vlastně je velice starý. Já mám pocit, že ho objevili někdy za války, dokonce je vlastně originálně přírodního původu, nevím, jestli kozlík lékař, tam vlastně je to nějaká bylina. Dokonce se používal jako proti různým infekcím, jo, měl široký spektrum použití a nakonec, že ten farmaceutický průmysl, že on má tendenci vždycky najít nějakou nemoc, za kterou se dobře platí, jo, a řekla, jo, tak to funguje na diabetes, tak to na to schválíme a to bude placeno pojišťovnou a tím pádem všichni jako řekli, jo, to je diabetes a nic jiného nás nezajímá. To je trochu nevýhoda, ale současná věda právě se snaží jako zpětně odhalovat, mimochodem i umělá inteligence pomáhá jako virtuálně in silico jako zjišťovat možný efekty existujících léků, protože třeba bezpečnost, takzvaně, což je důležitý faktor, že aby nám ten lék neuškodil, tak u těch dlouho podávaných léků je zjištěna jakoby velice dobře. Jo? To je jeden z nejpoužívanějších léků na světě a navíc dokonce je to jeden z nejlevnějších léků na světě. Jo? To je na tom fascinující, jo? Čili to je snadná věc. Ale to je příklad, jo? Čili to jsou léky, které se mohou vlastně poskytnout. Jo? Já třeba ten metformin využívám, ale v nějakém režimu. Jo? Není to tak jako při diabetu. Jo? Má to nějaké závislosti. A pak je tam ta druhá kategorie a to jsou, řekněme, určité, my tomu říkáme pokročilé terapie. Jo? A uvedu třeba příklad terapie, kterou jsme už před rokem spustili vlastně v pobočce ve Spojených státech, a teď od příštího měsíce dokonce ji budeme rozjíždět i u nás. Ta terapie se nazývá anglicky Therapeutic Plasma Exchange, nebo je takzvaná terapeutická výměna plazmy, krevní plazmy. A je to vlastně přístroj, v principu se jedná o plazmaferézu, která se třeba používá při dialýze, při čištění krve. Ale tady v tomto případě vlastně dochází k nahrazení krevní plazmy, což je vlastně ta žlutá část naší krve, jakýmsi neutrálním roztokem, který běžně se při infúzích používá, dohromady s několika látkami, například albuminem. A ta metoda má velice zajímavé výsledky, protože z principu, o co vlastně jde, jo? Ten náš oběh krevní je vlastně takový to centrální řečiště, že jo, který vlastně transportuje veškeré látky, ale i odpadní látky skrz celé tělo. A v té plazmě se vlastně nachází všechny ty látky, ta červená část jsou naše buňky a vlastně určité látky se tam hromadí, protože efektivita, že odbourávání, že jo, se vlastně zhoršuje tak, jak stárneme, čili dochází ke kumulaci těch látek a nakonec existují i látky, které to naše tělo neumí vlastně odbourávat, jo, což jsou nějaké třeba chemikálie z plastů, že jo, mikroplasty, nebo dokonce i věci, jako jsou mykotoxiny, jo, a prostě těžké kovy. Jo. A tyhle věci cirkulují vlastně v té plazmě. A vědci se zabývali už relativně dávno proběhly experimenty, takový jako zvláštní, že třeba vzali starou a mladou myš a propojili jejich krevní oběh a zjistili, že stará myš mládne, ale mladá myš stárne rychleji. Aha, zajímavý. To znamená, říká, hele, co to je? Jako v čem to je? V čem jako, jak je to možný? Jo? Takže to začali zkoumat a pak následně zkusili tuhle variantu, kdy vlastně odstraněním té plazmy a těch jakoby toho množství těch látek, které by se daly považovat za negativní, tak zjistili, že jsou schopni zpomalit to stárnutí, respektive zlepšit zdraví toho organismu. Pak je tam ještě ta druhá půlka, co je v té mladé krvi, a to si pak můžeme říct. Takže u lidí to profunguje v různých studiích na
celou škálu takových těch chronických nebo těch problematických onemocnění, že jim jako něco je a přesně nikdo neví co. Jo, funguje to má to pozitivní dopady na neurodegenerativní onemocnění, ulevení vlastně efektů u Alzheimera. Viděl jsem případ prakticky reverze pokročilé demence. Jo, to bylo neuvěřitelného po 7 cyklech té plazmaferézy. Takže tyhle věci jsou zajímavé. A co vidíme teďka aktuálně, je, že to je metoda, která patrně je v současné době nejúčinnější při odstraňování právě těch toxických látek. Jo, ať už jsme u těch teda mikroplastů, toxinů, těžkých kovů. Dokonce jsme dělali sami vlastně nějakou studii ve Spojených státech a byli jsme schopni po 3 nebo 4 vlastně cyklech redukovat až 70 až 90% různé látky a zároveň tím snížit významně zánětlivost, takovou tu chronickou zánětlivost, která mimochodem je i zdrojem toho, že vlastně ten imunitní systém nefunguje dobře. Jo, že pak ten člověk samozřejmě je schopen odlávat daleko lépe různým infekcím. Říká se, že v podnikání je nejdůležitější být v té správné společnosti. Chceš sdílet přátelství s kultivovanými lidmi? Vlastníš firmu nebo jsi její manažer a máš zájem být naším členem? Připoj se k nám, těšíme se na tebe. Co teda? Aby jsme dokončili tu otázku. Jo? A děkuji za tyhle rozsáhlé odpovědi, odborný, výborný, líbí se mi to moc. Ale co je teda experimentálně na tobě ještě zkoušeno? Jenom tak, jak... Takže no, kromě tohohle TP, to jsem absolvoval a teď samozřejmě, jakmile to v příští měsíce poběží tady, tak to zopakuju. Funguje to tak, že to na tobě vyzkoušej a když jako žiješ a cítíš se dobře, tak se to pak pošle někam dál, jako do oběhu a začne se to aplikovat na širší skupinu lidí. Jo. Samozřejmě to není tak divoký. Jo. To jsou věci, které jsou jako velice dobře vědecky zkoušeny a vždycky samozřejmě máme i špičkový vědecký nebo medicínský tým, jo, doktoři, kteří jsou vlastně autority, že jo, v anesteziologii a v různých jakoby nefrologii oborech, takže oni moc dobře vědí, jo, co jak funguje, takže to není nic nebezpečného. Ale jak jsi se ptal, existuje vlastně, protože takhle, ještě vysvětlím, jo? My máme vlastně zajímavou kombinaci toho, že máme takzvaně ty firmy, do kterých jsme investovali z fondu, těch je asi 40, většinou jsou to americké firmy, částečně britský a oni pracují na různých věcech, jo? Které jsou tam vlastně ty terapeutické přístupy a v určité fázi se ty přístupy dostanou do stádia, kdy, řekněme, je prokázána takzvaně ta bezpečnost, jo, to safety. A teď typicky by naskočilo takovýto tradiční, že jo, klinické studie, potom schvalování léků a to všechno trvá mnoho let. No, a my samozřejmě k tomu chceme pomoci, aby dříve vlastně z toho mohli benefitovat lidé. A teď ještě musím říct, že problém těch standardních schvalovacích procesů je, že oni vždycky chtějí tu nemoc. Jo. Tak nad kterou nemoc tím léčíte? Jo, jasně. No, a tady žádná není. My chceme zlepšit fungování, že jo, prostě jakoby optimalizovat činnost jakoby zdravého člověka. Nikdo není zdravý, že jo, úplně. No takže proto máme i tu kliniku, která spolupracuje s těma firmama a provádí vlastně studie, vlastně jakoby studie ve spolupráci s lidmi, to znamená, samozřejmě každá ta studie má nějaký svý úroveň schválení, že jo, většinou to je mimo Českou republiku, protože tady by to bylo moc pomalé, ale časem se k tomu také dostaneme. A v rámci té studie jsme schopni nějaký ten postup aplikovat konkrétnímu člověku a jak jsi se ptal, tak já jsem v jedné skupině, konkrétně jsem vlastně druhý člověk na světě, který zkouší a už měl několik cyklů terapie, která vlastně se zaměřuje na zvýšení produkce určitého druhu proteinu, jo, který má překvapivě hodně vlastně širokospektrální efekty. Hlavně na mozek? I na mozek, jako celkově na metabolismus fungování, ale právě ten pozitivní efekt na mozek nebyl úplně očekáván, ale i takový tam je. Jo?
A princip je v tom, že se samozřejmě měří obrovské množství parametrů a zjišťuje se, co se vlastně mění, jo, na co všechno to má vlastně dopad, co se tím vlastně daří zlepšit, jo, a tím se vlastně podrobněji popisuje ten terapeutický účinek. Jo. Takže tohle je terapie, kterou bychom rádi co nejdříve viděli jakoby dostupnou pro běžné lidi, protože se zdá, že opravdu bude jedna z těch vůbec nejúčinnějších. Ještě jsi mi tam před chvílí neodpověděl na to, co vlastně, jako jak to probíhá u tebe, co ráno si zobneš, potom, aby jsi byl v takovéhle kondici a i takhle mentálně jako na výši. Tak já mám, řekněme, nějaký, samozřejmě se to průběžně adaptuje, jo, každým měřením se to zpřesňuje, jo, jestli něčeho potřebuji přidat, ubrat a tak dále. A když si vezmeme, že tam je nějaký režim, tak ten režim není každý den stejný, protože závisí trošku na tom, co třeba dělám. Jo, třeba mám určité cykly, my to říkáme cyklování, že třeba jednou za 2 týdny jako ženy mají cykly. No, ale to mám jednou za 2 týdny. Ty máš 4 cykly. Dělám takovou jakoby očistu, jo, takovou jakoby beru víc látek, které podporují ty opravy jednou za 14 dní, což je třeba dobré kombinovat jenom s lehkým sportem, a nevím, pití zeleného čaje, že jo, možná i nějaký meditace a prostě takový tyhle ty věci. A v tom zbytku se zase soustředím spíš na ten růst. Jo, to znamená, zvyšuju příjem proteinů a samozřejmě látek, které jsou spíš aktivující. Jo, protože hodně toho, co víme, je zaměřeno na udržení schopnosti těla vlastně růst a regenerovat. To znamená, třeba je to i otázka svalové hmoty. Jo. Svalová hmota zase možná překvapivě pro lidi, velice úzce souvisí s činností imunitního systému, ale i mozku. Jo? Proto, aby nám dobře fungoval a vydržel mozek, potřebujeme svaly. Jo, to někdo může připadat paradoxní, ale je to tak. Jo? Čili hodně těch věcí, co dělám, se soustředí na to, abych vlastně schopen si svalovou hmotu udržet nebo dobudovat. Dokonce jo, jak to měříme, tak mně se podařilo za poslední 6 let zvýšit svalovou hmotu možná o 20%, zvýšit hustotu kostí a vůbec jakoby snížit třeba hodnotu vlastně břišního tuku, čo, a tak dále. Čili to jsou všechno parametry, které vlastně jsou. Mimochodem ta terapie, jo, ten protein, který se jmenuje Kloto, jak jsem zmiňoval, tak ta funguje tak, že to tělo to začne dělat jako mnohem víc. Všechny ty pozitivní změny. To znamená, podporuje to vlastně růst svalové hmoty na úkor tuku. Jo, a vlastně jako člověka to dává víc do formy. Takzvaně. Tam pak riziko, že ti začnou růst jako i nějaký čas v těle, nějaký jako třeba nádory nebo nějaký takový a naopak. Věc, který nechceš. Dokonce i třeba tahle terapie jsou studie, které se připravují, že budou testovat, že s tím vlastně budou léčit rakovinu. Respektive dohromady třeba s chemoterapií, protože ono to aktivuje ty správné regenerativní procesy, které vlastně zabíjejí ty patologické procesy. Ještě zopakuješ to kogo? Název je Kloto. Kloto. To je vlastně terapie Kloto. Podle řecké bohyně, hodnosti, teď nevím, osudu. Myslím, že to je bohyně osudu. Vlastně ten gen primárně, který kóduje ten protein, na to přišel profesor Makoto Koro v Japonsku před 20 lety, kde vlastně zkoušel z nějakých jiných důvodů u myši ten gen vyřadit a zjistil, že ta myš po narození zestárla a zemřela za 3 měsíce. Normálně myš žije 3 roky. Si říkal, že co to je? Jako, to je jako, a tak to zkusil naopak, zkusil to jakoby najvyšší činnost toho genu a ta myš žila o 30% déle, což je u myší většinou takový ten vrchol, jako to se daří udělat. Jo. Takže je to takový longevity gen. Ta terapie Kloto, to se dá někde objednat, koupit, někam zajít, nebo v lékárně? Ne, to je velice experimentální, to není samozřejmě... Se to dá sehnat? Nic, vlastně ta naše firma je v tomhle unikátní na světě. Existují nějaké alternativní přístupy, já nevím, třeba elektrostimulace
jsou takové obleky, které dokáží trochu zvýšit, nebo 10-20% hodnoty toho klotoproteinu, nebo když cvičíme, jo, tak intenzivní cvičení, námaha, to ale jsou krátkodobě, jo. Při sexu se zvyšuje klotoprotein, jo, takže nejvíc teda při sexu s cizí ženou. Teda. To je zajímavý. Jak to? No naměřili to. No. Ale to, co vlastně děláme my, je vlastně schopnost navýšit tu hodnotu na úroveň, i když teda relativně krátkodobě, tak na úroveň člověka, který třeba je něco jako super atlet ve 20 letech věku. Olympijský atlet má výrazně vyšší násobky hodnot toho proteinu. A my jsme schopni pomocí vlastně té léčby jakoby... Ty k tomu klotu máš přístup a nějak to jako aplikuješ průběžně na svém těle, je to tak teda? Ta terapie je vlastně, je to vlastně pomocí infúze, jo, která proběhne. Je to infuze, zatím je to, jak říkám, je to jakoby experimentální, že to není něco, co člověk nejenom, že se nedá, ale samozřejmě ani nesmí, že ho, prodávat, že ho, dokud nedojde k nějakým schvalovacím procesům, i když to může nějakou dobu trvat, proto, jak jsem říkal, tak se soustředíme na ty jurisdikce, kde samozřejmě to schválení může proběhnout rychleji. Ještě, když si měříš ty hodnoty, tak určitě si měříš i hodnotu testosteronu, že jo? Testosteron s přibývajícím věkem, jak si ubývá, taky nevím, jestli ta příčina je jasná, známá, nebo proč vlastně ubývá. Ale má to určitý důsledky na únavu, na sexualitu, na další věci. Tak jak seš na tom s testosteronem, taky si hlídáš to jako jeden z hlavních parametrů a nějak to řešíš, že říkáš, dostal jsem testosteron pod 10, wow, musím něco dělat, nebo jak to máš? Je to jeden z faktorů, že jo, samozřejmě to je komplex hormonů, jo, a ještě otázka, jestli to je jako celkový testosteron, nebo ten volný testosteron a tak dále. Čili ta úvaha není tak úplně jednoduchá, ty věci musí být v určité rovnováze. Samozřejmě je to jeden z klíčových parametrů, který vlastně u mužského zdraví se sleduje. Typicky ho mohou ovlivňovat nejenom teda stárnutí a životní styl, ale třeba i takzvané hormonální disruptory. To jsou právě zase ty chemické látky nebo různé toxiny, které dostáváme vlastně z prostředí. A já jsem na tom dobře. Jo? Dokonce jsem měl dokonce hodnotu něco přes 800 pikogramů na mililitr, což bylo, zdá se, víc než Brian Johnson. To je volný testosteron nebo testosteron? To celkový testosteron. Jo. A od té doby mi to už kleslo. Kolik jsi říkal tu hodnotu? 800 pikogramů na mililitr. 800. Nebo decilitru na mililitr, já si nepamatuju přesně ty jednotky. Aha, já znám nějakou jinou stupnici, od nějakých třeba 0 až 27. No, tohle je americká stupnice. Ono samozřejmě je to problematický, protože se používá několik jako jednotkových systémů a většina těch výzkumů se děje v těch amerických, takže asi ty český úplně nepamatuju. Takže hodnoty dobrý, jo. Samozřejmě nedá se úplně přesně říct, co konkrétního člověka to ovlivňuje, jo, to funkce toho celkového zdraví. My se budeme hodně teďka, budeme rozvíjet program vlastně zdraví pro muže, samozřejmě paralelně i zdraví pro ženy, jo, v rámci kliniky a budeme třeba i testovat právě třeba ty, řekněme, genetické mutace anebo poškození DNA ve spermích, jo, což je, jo, nejde jenom o to, kolik máme spermí, ale že, jak jsou vlastně na tom dobře, jo? Protože to jsou ty zárodečné buňky, které jsou kritické, že, které pak určují mnohem víc než nějaká kožní buňka. Popiš ještě ten tvůj biznis, ty tvý aktivity v Americe, tam máte teda taky kliniku, jak to funguje, jak je to provázaný teda s tím českým prostředím. Je nad tím ten fond, který už jsem tady zmínil. Do toho fondu ty teda nějakým způsobem rejzuješ peníze od jednotlivých dárců a investujete do těch firem. Moje představa. Je to tak nějak? No, ty fondy fungují, že uzavřený fond je vždycky na nějakou konkrétní dobu, takže fond se narajzuje, získá se nějaký objem peněz a ten se investuje a pak samozřejmě se čeká, že až zase si ty peníze
postupně navrátí. Čili my jsme měli první fond, který jsme narealizovali tady v Čechách. A jenom ty objemy, aby jsme si to bylo asi $15 milionů. Jo, čili relativně nejsou to nějaké velké fondy, ale pro vlastně ten investiční záměr, kterým byly právě ty rané firmy, kdy se investují řádově stovky tisíc dolarů, tak je to adekvátní, protože většinou my nechceme ovládat nějakou firmu nebo být jediným investorem, takže my máme vlastně jakou investiční komunitu globální, že jo, známe ty další investory v Longevity. My jsme dokonce jedním z takových těch 10 nejaktivnějších investorů na světě v tomhle oboru. Takže se s většinou těch firm potkáváme, skládáme a pak jim všichni pomáháme. Jo? Snažíme se, aby ty firmy prosperovaly. Ty jsi jeden z zakladatelů toho fondu. Tak, já jsem jeden z čtyři jsme. Jeden z těch. A vám se třeba podařilo tam získat i americký peníze od nějakých amerických? Do toho českého ne, protože ono to jako je technicky problematický, ale proto jsme vlastně potom otevřeli druhý fond v Americe, ve kterém máme normálně kapitál vlastně nejenom americký, ale i z dalších jakoby zemí, prostě globálně otevřený. Ten fond už taky dorajzoval a investuje a je možné, že teda až tam začnou chodit nějaké exity, že jo, tak to znamená už nějaké byly peněz. Ono to je otázka posledních 5 let, nějak to frčí ten fond, něco takového. To je 5 let, čili my se v podstatě teďka začínáme dostávat do toho exitového období. Jo, čili teď se začne takzvaně lámat chleba. I když my vidíme, že hodnota těch firm roste, jo, ta hodnota se samozřejmě dá vlastně oceňovat nebo odhadovat podle toho, že do těch firm vstupují další investoři, třeba i větší, ve větších investičních kolech a oni ty firmy oceňují. Jo, takže některé naše firmy vyrostly z hodnoty, já nevím, třeba $10 milionů na $60 milionů nebo i přes $100 milionů. Jo, a to je samozřejmě vývoj, který chceme, ale cílem je samozřejmě ten nádherný pocit, když se ten exit povede a je tam ten výnos, že a z toho se pak to zainvestuje do dalších projektů. No a klinika je pro nás takový, má vlastně několik významů, jednak teda ta pražská, no tak ona vlastně je to americká firma. Kde ji máš v Americe, tu kliniku? Na Floridě. Boca Raton. Teď se bude asi otvírat jakoby pobočka ještě v Miami. Takže je to primárně americká firma, protože tam máme už další investory, že, a i americký kapitál. A ta česká vlastně klinika je vlastně dcera, ale funkčně, nebo z hlediska fungování jako kliniky je ta starší, respektive ta větší, protože ta klinika už nám tady funguje 4. rokem a vlastně tady v Praze se nám podařilo odladit ty hlavní přístupy. Jo? Máme více jak 600 klientů a funguje to jako příklad pro to, co se postupně snažíme rozvíjet v té Americe. To je asi taky obrovská konkurence, ne? Jako longevity kliniky asi existují a no, paradoxně... V Česku jste jediný, nebo ne, asi nejste jediný tady? Takhle, dneska se slovem longevity zaklíná už ledas kdo, jo. Když jsme začínali, tak jsem byl možná první, kdo to tady vyslovil, ale pod tu hlavičku longevity dneska prostě někdo prodává vitamíny a napíše na to longevity a tak dále. Čili to je potřeba odlišovat, co to ve skutečnosti je. Jo. Čili jestliže si řekneme, že třeba privátní klinika věnuje větší důraz na prevenci a nějaké jakoby péči, která není přímo souvisí s nemocí, tak teoreticky to slouží longevity, jo? Ale to, čemu se my věnujeme, jsou opravdu ty nejpokročilejší přístupy na světě. A v současné chvíli jsme na světě jediná klinika, jediná vlastně firma, která má takovýhle přístup. Jo? Kdy i třeba ten náš vědecký, nebo ten globální tým, to jsou lidé, jo, třeba profesor Morten Knudsen je z univerzity z Kodaně, to je náš vlastně vědecký ředitel, to je člověk, který vede největší konferenci na longevity na světě, jo, která se každý rok opakuje, jo, a je uznávaným vědcem. Jo. Šéf vlastně doktorka, jo, to je zase doktorka Anna Barony, která je jeden možná z top jakoby 5 nejlepších longevity doktorů na světě. Jo. Čili
teď tam je to propojení na ty vědecké týmy. My máme přístup více jak 100 nebo 150 špičkovým vědcům v oblasti longevity. Čili v tomhle ohledu si nemyslíme, že bychom měli úplně jako přímou konkurenci. Samozřejmě jsou firmy, jsou luxusní kliniky ve Švýcarsku, nebo jsou ve Spojených státech hodně jakoby běží takové ty diagnostické preventivní kliniky, jako třeba Fontaine Life, kde vám udělají všechno možnou diagnostiku, ale oni prakticky nedělají vlastně ale ty intervence. Jo? Oni řeknou, jo, tak tady všechno to máte, no a co teď? Jo? A my jsme zaměřený na to, co teď. Jo? Být s tím klientem, opravdu pomoct lidem, prodloužit ten zdravý věk. Dokonce vidíme i v těch měřitelných parametrech, ze kterých se dá odhadovat takzvaný biologický věk, že jsme schopni ho vlastně snížit. Ty jsi otcem tohoto business modelu, jo? Že jsi tu takhle tu strukturu postavil, primárně ty asi? Tak se to dá říct. No já vlastně funguji jednak v roli managing partnera toho fondu a vlastně i jakoby toho globálního ředitele. Máš změřený, jaký objemy finanční můžou být třeba tady v Česku, jaký revenue můžou přijít a celosvětově. Já myslím, že to musí být jako miliardy dolarů, ne teda tady, ale Americe, který do toho můžou natýct a je to vlastně velmi perspektivní obor a zároveň to možná výzva i pro některé z našich diváků, posluchačů, jestli by nechtěl zainvestovat třeba do takového fondu, který si založil. Jo. Ale nedělám žádnou reklamu. Ale ten obor se rozvíjí, nakonec každý to vidí v tom takovém tom sentimentu, jak se o tom mluví. Jo, mě teďka zvou, že každá akce, která o něčem jako významném povídá, tak zařazuje téma longevity, čili ten nárůst zájmu je obrovský. Samozřejmě ty biznesy ve světě a i v těch Spojených státech nejsou zdaleka ještě tak velké, jo, pod touto hlavičkou, protože samozřejmě ono to trvá, ono to má setrvačnost, jo, čili potenciál je tam ohromný, takže jak to vidíme, jak pro ty naše firmy, že jo, kterých se investuje, taky samozřejmě ty kliniky, ale to bude trvat možná 2-3 roky, což na druhé straně je ta investiční příležitost, jo? Protože samozřejmě, když už by to bylo velký, no tak už jako někdo nebude investovat na vrcholu. Jo. Já se ještě, už se chýlíme k závěru asi, přihřeju malinko polívčičku. Já mám syna Davida Drobíka v Americe, on točí taky skvělý taky videa na YouTube. A proč o tom mluvím? On se dostal na konferenci, kterou pořádal Johnson, jmenuje se tak? Brian Johnson. A byly tam všechny ty různé i přístroje a metody a ty kapačky a všechno. On to tam právě zkouší a má tam i rozhovor s tím Brian Johnsonem, který teda je známou postavou, která na sobě aplikuje kdeco, údajně snad 90 různých tabletek denně jako skonzumuje a dává do svého těla stovky milionů dolarů snad, nebo nevím kolik přesně. To ne, ročně, jo, ale jsou to obrovské částky, protože prodal firmu a má prostě na to. A když se na něj podíváš, tak on opravdu, kolik mu je, k 50 se už možná pomalu, ale ten obličej má úplně... Já myslím, že asi 44. No, a ten obličej má úplně vyžehlený, jak opravdu 25letý kluk. Jo. Nevím, jestli je to elektronicky vyžehlený nebo nějak jinak, ale na tom videu docela působí živě a mladě. A on tam právě říká, a proto o tom mluvím, a proto ta přihřátá polívčička, že jsou důležitý několik věcí, jednak ty preparáty, jedna nějaká meditace, ale ohromně důležitý je prostě živý, offlineový lidský společenství, komunita lidí, kterou si přirozeně kolem sebe vytváříš a ve který je ti dobře. A to prodlužuje jako extrémně život. Jo. A já vlastně tady na půdě Prague Business Clubu takovouhle komunitu už 24 let vytvářím. Takže ti chci říct, že ty lidi, kteří tady jsou, tak já jim vlastně prodlužuju život, ale vlastně i sám sobě, protože jsem mezi nimi, jsou to tak skvělí lidi. A já je úplně jako zbožňuju. A je mi mezi nimi dobře. Já myslím, že to je jako důležitý pro celkový zdraví a i pro longevity, pro prodloužení si toho věku. Tak to jenom možná na závěr. A něco jsme důležitého nezmínili. Chtěl bys ještě něco? Já bych možná jenom doplnil to, co si teďka říkal, že opravdu ten, řekněme, význam života tkví ve významu pro
ne pro sebe sama, ale pro někoho, pro své okolí, že jo, pro ty interakce. Proto je to důležitou podmínkou té dlouhověkosti. Jo? Kdyby někdo řekl, ano, budu třeba jako Brian Johnson, ale budu někde žít v jeskyni, ono to nebude fungovat. Jo? Nebudeš tam šťastný. V jeskyni nebudeš. Nejenom šťastný, ale i ta biologie to pozná, jo? A zjistí, že ten organismus nemá vlastně význam pro ten ekosystém a on v podstatě zanikne. Jo? I ty příklady z té živočišné říše, které jsou dlouhožijící, tak oni mají, jo, ta královna, jo, má prostě velký význam, největší asi, že jo, pro to společenstvo, tak proto to jako takhle dobře funguje. Hlavně ten rozmnožovací význam, že jo. Jakmile tahle funkce odejde, ta rozmnožovací, tak ten organismus význam je samozřejmě dostane signál, že už tady jako klíčový pro nás. No. To je krásný. Jinak s Brianem Johnsonem také má zájem. Náš osobně? Znám, no. Má zájem taky o tu terapii, jakmile teda bude takzvaně k dispozici. Tu, kterou teď ty aplikuješ na sobě. Na vyzkoušení. Ale on je, já bych trošku jako varoval. To je showman. On je, samozřejmě jeho komunikace je postavená na vlastně kontroverzi, což funguje, že jo, proto se o něm mluví, kdyby nebyl kontroverzní. On aplikuje krev svého syna a takovýhle metody. No, to bylo něco jiného. On tam se pokoušel replikovat ten experiment, o kterém jsem mluvil, ne krev, ale plazmu. Jo, že vlastně použil, že jsem je geneticky kompatibilní, tak použil vlastně jakoby mladší plazmu pro sebe a svou plazmu zase dal svému otci, jo, aby to mělo takový cyklus. Jo, ale myslím si, že on je tím, jak zkouší opravdu takovou tu maximalistickou verzi, tak on už je úplně jako příklad nevyužitelný pro kohokoliv. Ale zároveň je příklad amerického marketingu, že jo? To je dělá to dobře, ty peníze jako získává, ty income má šílený, protože dělá ty konference, dělá ty videa, různý aktivity, doporučuje ty preparáty, z toho všechno má peníze. A to mi navádí možná na poslední otázku, že ty jsi úžasný člověk, který má neuvěřitelné znalosti a schopnosti a tohle téma je fakt důležitý, aby lidi jako žili delší životy v tom produktivním, příjemném věku, nezatížený nějakýma chorobama. Jsi toho nositelem, ale myslím, že o tobě ten public a ta společnost moc zatím neví. Jako, jestli by si do nějakého marketingu taky neměl trošku šáhnout. Ale více zviditelně. Tak ono to je ošemetný, protože právě když aby člověk prorazil, tak musí trochu šokovat, jo, což používá ten Brian Johnson, ale to samozřejmě se vrací pak zpět, že třeba on je velice jako disrespektován ve vědecké komunitě. Jo, někteří jsou s ním v pohodě, jo, ale většinou jako se na něj díví. Takže já samozřejmě si musím udržovat tu kotvu, že jo, v tom, že to, co my děláme, je plně vědecky a medicínsky podloženo. Sice jsou to progresivní metody, ale pořád je to součástí jakoby té, řekněme, regulérního výzkumu, který se tím snažíme otevírat. Jo. Takže úplně ten takzvaný jako populární marketing není pro nás možný. No. Hodně to, a vím proč, a je to tak dobře, tlačíš do té roviny jako těch vědeckých poznání a tak dále, ale ty jsi člověk, který se věnuje i spiritualitě, meditacím a máš vlastně otevřený i ten svět, že máš to takhle propojení, pokud já vím teda. Je to tak? Ty věci jsou provázaný, člověk se musí zajímat vlastně o život jako celek, jo? Nemůže být zavřený v nějaké bublině, jo? A jenom prostě tady medicína a tak dále. Jo? Prostě ty věci spolu souvisí a nakonec i dávají tu motivaci. Jo? Jak jsem říkal, člověk to nemůže dělat jenom sám pro sebe, musí tam sledovat nějaký cíl, který je jakoby vně toho člověka a k tomu i se musí hledat to porozumění světu. Jo, proto se jako soukromně zabývám s nějakými prostě, řekněme, poznatky, že čtu věci v oblasti, já nevím, třeba fyziky, ale samozřejmě i teda teorie informací, anebo i spirituality. Tam mám zejména svoji ženu, která zajišťuje tu spirituální linii, takže to máme skvělé konverzace. No, úžasná myšlenka, kterou jsi tady řekl před chvílí, jak ten organismus vlastně podvědomě, jako když je mezi lidma, cítí nějakou důležitost, potřebnost, tak se jako rozvíjí, že a když potom to někdo zabalí a jde do té, nevím, někam
do té jeskyně si sednout a už jako nic nechce, tak ten organismus vlastně se stáhne a pomalu asi... No, ale tohle funguje na všech úrovních, jo. Ptal se třeba i na to bujení a tak dále. Jo. Tak to jeden z hlavních příčin je, že ta konkrétní buňka ztratí kontakt se svým okolím. Oni mají ty buňky mají určité synapse. Ne, ona ztratí pojetí, že je součástí komunity. Aha. Myslí si, hele, teď jsem tady sama, no tak vyrostu. Jo? Tak... A když to takhle jako zjednodušeně řeknu, jo? A objeví se z ní nádor, protože ten nádor se začne chovat jako samostatný organismus, který ignoruje to okolí, protože ona tam opravdu dojde ke ztrátě určitých receptorů, jo? Které třeba existuje poměrně se intenzivně vyvíjící vědní disciplína, která zkoumá vlastně bioelektrický pole mezi buňkama, protože vždycky se všichni divili, proč teda buňky vědí, jak má, já nevím, třeba ucho vyrůst zrovna takhle, protože to není nikde přesně napsáno v genomu. Jo? A proč zrovna ty buňky se takhle synchronizují? A zjistili, a dokážou to i měřit, že tam vzniká určité bioelektrické pole. Jo? Profesor teď mi padlo jméno, tak se tomu velice intenzivně věnuje. No a když ta buňka ztratí to pojetí, že je součástí nějakého vyššího cíle, třeba vyrobit ucho, tak se začne chovat čistě sobecky a promění se v nádor. Nějaký morfologický pole teda? Nebo? Ano, je to tak. Který... Profesor Michael Levin. Který vlastně v tom poli teda nějaký kód, který dává informaci té buňce, aby zrovna to ucho takhle vymodelovala. Zřejmě to tak je. Je to jakási, říká se tomu hodně jako emergentní vrstva, která vzniká souhrou určité skupiny buněk, takže opravdu je možné to i měřit. Jo? Je to kombinace chemických a elektrických signálů. A dokonce zjistili, že je možné to ovlivňovat. Jo? To znamená nějakými, buď teda elektricky, anebo třeba i nějakými mechanickými způsoby, ultrazvukem, pak uspůsobit to morfologické pole, takže třeba ten orgán udělá něco, třeba nám může narůst nová končetina, nebo ne nám, oni to zkoušeli u pulců, že to je jednoduché, ale daří se to. To je jako neskutečný. Jednak ta komplexita každé jedné buňky a jak ty buňky umí spolupracovat vlastně pro ten celek. Jo. Kolik máme? 50 miliard buněk, něco takového. A tam je dokonalá kooperace, aby ten organismus nějak jako žil a vypadal a fungoval. Nicméně stejně to ty buňky dotáhnou do toho, že ten organismus skončí a on je skončí taky, že smrtí vlastně. Smrtí toho celého organismu skončí všech těch 50 miliard úžasných, skoro jakoby bytostí, to jsou neuvěřitelné. Tak samozřejmě i ty buňky se neustále jakoby, jo, oni vlastně se rodí a hynou, že jo, v průběhu života, jo. My si myslíme, že jsme to my, ale my se, jakoby ten náš obsah se neustále mění a ty buňky si to předávají. A teď ještě je si potřeba uvědomit, že uvnitř té jedné buňky, že ta komplexita je také ohromná, jo, že jsou tam třeba takzvané ty mitochondrie, které sice se říká, jsou odpovědné za tvorbu energie, ale oni mají mnohem víc funkcí, dokonce tvoří určité sítě, mohou jich tam být tisíce i desetitisíce a možná jsou i jakýsi mozek té buňky. Takže ta buňka uvnitř má zase že ohromné pole, které je vlastně živé a tvoří něco, má dokonce paměť, jo, a funguje jakýsi organismus. Je to neuvěřitelné. A my si to necháme asi na příští podcast, protože těch témat a toho, co je vlastně v tobě a co můžeš předávat, je spousta. Dobře. Takže já ti moc, Petře, děkuju. Taky děkuju a doufám, že to jsem rád, že jsi a že jsme se protnuli a potkali v životě. Děkuju ti moc, díky. Díky.